vám nastupuje druhá skupina, závodníci do hmotnostní kategorie do 50 kg. Tuto skupinu nám přivedl opět střední rozhodčí Milan Pech Zavířova. Postranní rozhodčí bude soucovat Josef Nosický z Teplic. A paní Tyrbová také z Teplic. Jednotlivé představení závodníků. Miroslav Vyhlídal, Horní Suchá. Nikola Zronková, Rota Srtava. Patrik Baláš, Horní Suchá. Ladislava Pokorná, Horní Suchá. František Kolák, Horní Suchá. A Tomáš Mirka, Horní. Takže dávám slovo střednímu rozhodčímu Janu Pechovi. Takže 10 minut budou mít na rozcvičení.